Jednu. Ještě. Vítáme vás. Děkuji. Hodně štěstí. Děkujeme. Kam běžíš, Karolo? To tady. Tady je nádherně. Co je to tamhle? Pod námi? To je nejkratší cesta k lidem. Můstek je na spadnutí. Točí se mi z té výšky hlava. Tak to počkej na to. Ah, ne to. Pusti. Víš co? Pojď, ukážu ti. Stará sedlovna. Aha. Pojď. Opatrně. Tajná komnata. Teď je naše. Papá si sem tahal svoje metresy a holky ze vsi. Pánské jízdy. A co mama? Nesla to statečně. Vzorná oficírská žena? Držela pusu a krok za každou cenu. Tak si nás vycepovali. Čest je náš osud. Máš smůlu. Taková nikdy nebudu. Jediná věc, která mi tu bude chybět, Berte, je piano. Jinak vám vyjde čert. Bože můj, já tady snad najdu svůj klid. Thank you.
Tiše, chlapi. Neprobudíme paní. Přijeli na čas, Jakob? Ale z Vrychtyku, pane. Originál Bechstein. Až z Vídně. Lojzo! Nádher a lidi. Jano! Alois, kde jsteš? Akorát nám podstrčili navíc pasažéra. Na dráze. Černýho. Já si pláchnul ze siročince. Někdy se dostanou až do Prahy. Opatrně, chlapi, podvažte to. Kdo seš? Cigáneček? Tak, pane. To mám od mamy. Tátu neznám. Vemte si můj talisman. No, furt ho pošlem zpátky. Na můj šťastný den nikoho. Ať zůstane tady. Jako talisman pro štěstí. Opatrně, chlapi. Rubečku, zavětroval jsi to pořádně. Jo, zavětroval. Ten král má větší cenu než tvoje chalupa i s krávou. Tak pojďte, chlapi, jdeme na to. No. A rok! A dva! No, přistěvečku, pojď nám pomoc! Dva! Tři! A brach! Zabrte! Žijete, pane! Pane! Alberte! Chlapi, natočujte, pojďte mi pomoct! Nahoru! A ještě! Ještě! Pomalu dolů! Pomalu! Pomalu! Rubečku, to je kvůli tobě, ty božralo! Vyšli svůj chléb k vodám, aby se po dlouhém čase nasytil v poslední hodině. A přidej sedmý, nebo také devátý díl, neboť nevíš, jaké zkoušení postihne tvoje lidi a naši zem. Voda spěje k moři, člověk k smrti. Hospodin požehnej i bloudící. Amen. Pěstujete pohanské zvyky, pastore? V
dávné tradice, když se nenajde tělo. Ten lump. Ať zůstane na dně. Sám si vybral cestu do pekla. O mrtvých jen dobré. Prakticky mi zabil manžela. Zničil mi všechno. Utište se, prosím. Zoufalství je rouhání božímu záměru. Musíte vzdorovat osudu. Proklínám takový osud. Tišeji. Říká se, že když je ďábel opuštěný, čas do času někoho sebou stáhne do hluby. To mi říkáte vy, milí pastore? Jste jako oni. Neposmívejte se nám. Žijeme tu v pravdě od nepaměti. To pravé zlo je skryto v našem srdci. Důvěra je největší dar života. Nejsem tak silná jako vy. Máte svou obec, mladou ženu. Jen děti žádné. Ani po třech letech. Ani já ne. Už mít nebudu. Překrásný západ. Jakoby nás někdo polel krví. Doprovodím vás. Máme společnou cestu. Kde pak? Vy máte své ovečky? Já jen tu zář z pekla. Dobrý večer, milostný. Pane, ještě vzhůru, Davide? Podsetnění čeká, paní. Bali jsme se o vás. Proč? Je už tma? Havra Niklasa. Trefí do můj potně. Toho neprodávej ani Arce Javadovi. Král našeho chovu, Karolo. Máš koně, kteří se vrátí i do hořící stáje, aby umřeli v plamenech. Se svým pánem. Tak je to. Tu vaši čest nerozhází ani smrt, co? Co tě zas potkalo, dráho? Nenašli toho utopence, jinak nic. Pastor tě pozdravuje. Je mi to příšerná zima od prvního dne. Bude změna počasí. Cítím to v nohách, i když jsou fuč. Dobrý vtip, že? Dost mizerný. Že ještě nevyplaval chudák. Šel první. Asi mám vinu na jeho smrti. Tím se nesmíme trápit, drahý. Neber se dnes byla dolů na noc. Měla jsem si zrovna vlasy heřmánkem, Jane. Zalezný. Kdo by se díval? Leda ďábel, když ty o to nestojíš. Není mi dnes do smíchu, Lena. Zakrý se. Sloužit zádušní mši, když se ještě nenašlo tělo. To není tvoje pře. To ta cizinka si vymyslela klavír dostatku. Pojď se radši lehnout. Ještě musím dopsat kázání na zítře kleno. O čem? O Kristově pokušení na poušti. Třeba je ďábel ženská. To ti ještě nenapadlo.
Budu vzhůru. Počkám na tebe. Jiného nepožaduji, jen abys na mě zbožně vzhlížel. Mě obdivoval. Chvál mě. Slastně nekonečně. A já se ti odměním, oblažím nade vše. Neboť jsem odvrácená tvář Boží a vládnu tomuto světu. Děkuji. Dnes nám to jede samo. Ano, madam. Víc nemusíš. Nestojím o nějaký soucit. Ale můžu, ne? Neboj se, Berte. My přece musíme být šťastní. Musíme. Jinak umřeme zaživa. Já to udělám. Pro opičku. Zasni. To dřevo voní jak v kostele. Na kraji zimy zatápíme jelmem, starý zvyk. Pak dojde na dub. Borové dřevo a moře sněhu. Na ten se těším. Budeme jak v ráji. Zapadla samota solitu. Tahle zima bude příšerná. Viděla jsi ty vrány venku. Čekají na mršinu.
Umíráš žízní u studánky a hledáš sílu, aby se snapil. Chci, aby si ji vybudil ze své mysli. A já se stala tvou zlastí nade vše. Jene, co se stalo? Můžu za to já? Odpust. Pořád vidím tu černou vodu. A někde tam dole leží ten božák. Tak si mě nějak obrát. Nebo si na tebe sednu já, pojď. Pojď. Nejsme zvířata, Leno. Je dovoleno jediné spojení. Andělské tváří v tvář. K početí. Pastore, vídáme se nějak často, svatý muži. Čekal jsem tu na poštu od rady synodu. Ještě, že vás máme. Jste spása kraje. Byl jste někdy zamilovaný, pastore? Jak moc dokáže milovat služebník Boží? Svátost lásky je dar. Svou ženu miluji. Hej, vy, pomožte mi. Sežeňte mi fiakr. Nic takového není, pane. Starý soused, paní. Schání dročku. Ten si počká. Jakoby řekni mu, že ho odvezeš. Pastore, můžu jít s vámi? Jistě. Asi jsem přijel přezimovat. A vy nás navštěvte na advent. I s vaší mladou paní. Než nás pohřbí hory sněhu. Kde mají naši hrob? U kostela? Chtěli výhled na Strženecké hory. Zastav tam. Amen.
Odvez mě odsud. Co nejdá. Ale kam to bude, pane? Nefuk. Nejkratší cestou za kurvama. Tady žijou slušní lidi. Jeď k tý knajpě u strže. Tam je zavřeno. Pro mě je otevřeno vždy. Po celém světě. Jeď. Nech svýho pána Boha na pokoji. Nalej tomu dobrákovi šnaps a měrovnou flašku koněku. Pojďte, pojďte, pane, pojďte do teplíčka, zahřejete se. Berme to jako návrat ztraceného syna. No to je ale překvapení. Pojďte dál, do teploučka, zahřejete se. Maro, Maro, jeden šnaps a koňáček pro našeho vzácného hosta. No jo, hned to bude. Nádhera. Tak tady si asi sáhnu na život. Už se to nese. Prosím. Ten váš návrat. Maro, klíče! Jdu připravit pokoj. Na. Do bis diru der Frieden. Jaké si mám vzít, když ty máš černá? Díze. Taky černé přirozeně začíná advent. Du bist die Ruder Frieden. Já si beru tohle. Ona bude mít určitě bílé jako sníh. Líbí? To snad ne, Lena. Rudá barva lásky zvaná nenávist. To říká Satan nebo Spasitel? Nejsi přece jako ona. Tak se vemte, prosím. Ty se nepřidáš, malý příteli? Nechtěj mě mezi sebe. Ani na svátky. Jakube, nabídni dětem. Berte si děti. Ale naše paní je krásná. Anděl z nebe. O to horší bude pát na zem. Drazí moji a milovaní, v posvátném čase očekávání Kristova narození prosíme o vaše milodary. Thank you.
libo punč? Mě rovnou koněk. Dvojitý. Pása našeho kraje. Bez nich bychom tu žili jak jezevci. Tak jsme se zase staří válečníci sešli. Si. Zítra začíná půst. To pro nás neplatí. Ženy, víno, zpěv. Já už jen zpěv, Raste. Šlak. Gratulujeme. Netřeba přát. Děkujeme. Pojďme něco sníst. Život je v trapu. Obě nohy fuč. Navíc chycená páteř. Nevzdávej to, kamaráde. Čínské císařovny neměly nohy. A jaký to byly milovnice. Můj starý kamarád, pan Rast, přicestoval k nám z Číny. Nebojte se. Žebrat jsem do rodné obce nepřišel. Promiňte, ale... Začíná půst. Až od zítřka. Před smrtí si ještě užijem. Tak tady, pastore, na krásu vaší ženy. To je pravá barva na advent. Je neskušená. Milodary pro děti. To je ale příliš, pane. Děkujeme. Děkujeme. Dámy a pánové, co si přijete zahrát? Franze Lista. Uherský čardáš numero 4. Ale to bude omyl, takový opus neexistuje. Ale existuje. U polního praporu v Munkáči. Na zakončení manévru. To byl advent. Seberte si ty peníze, prosím. Zřejmě jste si naši společnost spletl s domem, ve kterém právě žijete. Pardon. To ten koňak. Gratuluju ti, Alberte. Měl jsi kuráž skrotit takovou ženskou. Za to teď. Netrap se. Zažil jsem horší ubožáky. V Jokohamě. Jen torza chlapů a ženský po nich šílili. Přístavní běhny. Naopak, klasa. Vzdělaný gejši. Představíš nás? Pan Rast? Lena, moje žena. Těší mě. Můj starý kamarád mi právě vypráví historky z cest. Radši si zacpěte uši, pastore. Jeden kapitán na tom byl jak ty. Žlutá holka mu to dělala rukou. Druhá si připravila nůž a slepici. Jak to na něj šlo? Podřízla slepici a narazila mu ji na něho.
Ty posmrtné stahy prý bylo to nejfantastičtější, co kdy zažil. Neuvěřitelná zrůdnost. Svět je svět, já za to nemůžu. Mohu vás doprovodit do čínského salonku na skleničku saké. Poručím se. To si nechte... Ignorant. To všechno si vymysleli jenom proto, aby nás mohlo urazit. Zima je vždy nástupem barbaru. V podstatě jde o formu a tu rast nikdy neměl. A vy mu necháte svou mladou ženu na pospas, pastore? Lena je jako děcko. Ne, no právě proto. Mám dojem, že vám ji právě unesl. Milost paní! Milost paní! Co pak, Davidku? Pán s tou paní jedou pryč. Prý na kopec. Neuvěřitelná drzost. Za normálních okolností bych ho měl vyzvat na souboj. Nebo na něj poštvat psy. Kde máš pistoli, vyřídím to sama. Zbláznili jste se. Dobře, vyřídím to i bez toho. Paní Karlo! Pastore, co je? Při hraní jste nad sebou měla auru světla. Hudba je ta čarodějka. Nejezděte za ní. Zrazujete sama sebe. Pastore, vyvádíte jako student. Právě vám ukradl ženu. A tu strach nemá. Jděte mi, sestra. Jakube. Saně. Pastore, to jsou jenom pánský rozbary. Nejezděte nikam. Řek jsem Saně! Nedívej se tak na mě, já jsem tě chtěla jenom trochu polékat, prosím. Prosím tě, nevyvíj. Je mi hrozná zima. Sedni si. Jak jste věděl, že přijdu až sem? Věděl jsem to celý večer. Hned tak jsem vás uviděl u klavíru. Co ode mě chcete? Sundejte mi ty železa. Pauze, mám sekerku na led a pod kozlíkem láhev koněku. Ah!
odpust. Jane, nic se nestalo, slyšíš? Jenom mi dal světlo a vyhodil ze saní. Slyšíš mě? My jsme pro ně plevěn. Sundej ty strašný šaty. Vypadáš v nich jako děvka. Ano, hned. Teď řeknu. Miluju ho jak vlastního bratra, dostal mě z bána. Ty si tam tenkrát nehrála jenom na klavír. A si ti šlehnu. V životě jsem nešla s nikým za peníze, to mi věř. Utekla jsem z Haliče s ruličkou klavírních not obsaných husím brkem. To bylo celé moje věno. Chtěla jsem až do Vídně. Nakonec skončím tady. Polu. Uvidíme se ještě. Že spíš. Ani pusu si mi nedal. Tak spí. A drž mě aspoň za ruku. Paní se vrátila v pořádku. Sama. Chcete za ním? To je Chopin. Proč to hraje pod mě? Otevři okno, je tady k zalknutí. Mistr je již zde a klepe na dveře. Ale vy nechcete slyšet. Tak jako slunce prochází sklem, aniž ho poruší, tak přichází spasitelova zvěst. V hladu vykoupil nás od smrti a vysvobodil nás od šesti úzkostí. A člověk rodí se k bídě,
tak jako jiskry z uhlí vzhůru létají. Neboť nepochází z prachu trápení, aniž ze země pučí bída. On přenáší hory a podvrací je v prchlivosti své. On pohybuje zemí z místa jejího, takže se třesou sloupové její. On, když zapovídá slunci, nevychází a hvězdy zapečeťuje. On činí věci veliké i divné, jimž není počtu. Kdo se neohlíží na vítr, nic nezaseje. Kdo nevidí mračna, tam nikdy nesklidí. Dobra by nebylo, kdyby pán povolil ďáblu konat zlo. Stal by se jeho spoluviníkem. Ticho, když slyšíte slovo Boží. To je neslýchané. Žádná žena nesmí do panské lavice. Ven! Ten šílel. Má příliš mladou ženu. Teď nás dá do kladby. V té už prakticky dávno jsme. Já tuplem. Jaké jsi vlastně víry? V evangelickém kostele se nekliká ani nekřižuje. To je nejstarší na světě. Jak pramáti Eva. Příhodné jméno. Rast je přece odpočinek. Nám dvěma je osudem cesta. Já nechci už nikam utíkat. Měli jsme svatbu v kostele. Vlastně jsem Alberta hned tenkrát porvedla. Tady už žádný vzkříšení nebude. V Evropě je šluz. Všecko bude na cimpr campr. Musíme pryč. Pojďme pryč, nebo nás ukamenujou. Nezlob se, do toho pajzlu za tebou nemůžu. Do smrti už nechci vidět plyš a oficírské uniformy. Přijdu za tebou. Nebudeš jíst ani na boží hod. Vůbec nic. Dělají mi z kostela hampis. Varhaník hrál zase ožralý. To je on. Zase jde na samotu. Ďábel všechny nás zničí. Jsou svátky, lidi se navštěvují. Jenom my nikam. Jedu tam. Musím toho chudáka varovat, než bude pozdě. Jene! Ty tam jdeš kvůli ní. Vím to. Cítíš spíš sebe, Jene! Paralýzy. Pravá smrt pro CK oficíra. Prosím. Viděl jsem ho. Je tu zas. I dneska.
chce skoupit celý náš chov pro armádu. Záminka, pane barone. Prostě ho přestaňte přijímat. V obci se šíří určité zvěsti. Je to host. Že... A zvěsti vynecháme, pastore. Zvláštní dnes cítím nohy. Prohra se dá zakalkulovat, ale být vyřízen takhle? Bez boje? To je pech. Dívají se na vás. Je to věc cti. Čím byl váš otec? Otec vyráběl šindely. A matka je prodávala na tržišti. Já za to vystudoval. Pak se nemáte zač stydět. Jde o formu. Naše dámy se prostě nemůžou spustit z kočí. Promiňte, ale panské more si mě nezajímají. Ten chlap prošel celou Asii. A vaše paní... Tak dost! Některé věci se nesmí vyslovit ani šeptem. Boží přikázání platí pro každého křesťana. V regimentu, kde jsem sloužil právě s Rastem, to brala žena našeho obrsta pořadě. I kadety. Přitom, kdyby se jediný z nich dopustil indiskrece, udělal mizerný vtip, musel ho nejlepší kamarád vyzvat okamžitě na souboj a zabít. My nejsme husaři, ale bohabojní lidé. Jako katolík se vám nemůžu ani vyspovídat. Jakube! Vyprovoď pána. A vy nás už prosím nenavštěvujte. Prosím. Jezdí zadem. Každou noc. Co já? To je věc panstva. Paní je dobrá, ale on je ďábel. Sehnal pánovi opil na noc. Na bolest. Už je úplně mimo. Jezdí zadem? Přes Rokli? Ale tam je přece stržený most. Dokáže to. Už se něho čeká. Nad stájem. Ten malý parchant jim tam topí. Za šesták prodá každou duši. Ale já ho z jara vyženu. Stalo se něco, drahý? Od kdy hraješ k panence Marii? Aha, pan Karatel dával lekci. Budu si hrát, co sama chci. Jistě. Je to věc volby. A vkusu. Miluju. Božák měl strašný osud. Nikdy neviděl moře jak my. Nemilovala ho žádná žena. Přesto stvořil.
vytvořil nejkrásnější milostné písně. Ty mluvíš o Schubertovi. Pro Bůh, to se povedlo. Závidím Taliánům. Pro lásku a soucit mají jediné slovo. Pěta. Alberte, to je jediná šance i pro nás dva. Kašlo ti na takový soucit. Ty máš teď jiného pána. Bez ty. Jiného boha neznáš. Pastor, vítejte, velká čest. Co pak si dáte? Svařené víno nebo grog? Pouze čaj. Co tady děláš? Co vy, pane faráři? Mně sem vede pěkná povinnost. Ale ty máš tři děcka. Na půlnoční si hrál jako dobytek. Varhany mají starý měchy, už neberou. Za to Mara je má. Vrátila se z města, bude veselo. Chystáme tu oslavit nový rok. Přijedou oficíři, Maďaři a Chorvati, aby je manžafty neviděli řádit. I se slečnama. Mlč! Nevíš, komu to říkáš? Ale jo, pane pastor. Vždyť jsme jeden za 18 a druhej bez dvou za 20. Tohle vás postaví na nohy. Recept skuril. Kaviár tu bohužel nemají. Kápnete mi tam opium. Vyzkoušet se má všecko. Mám radši hašiš. Jestli chcete potáhnout, můžu nabídnout. Kdy odjedete? Špehujete mě. Až prodám rodinné lesy na stojato eráru. Nebo víte o lepším kupci? Stejně to propět. Bez tak všechno lehne popelem. Je lidi. Nikdo nechce válku. Právě proto bude. Žencově mostíku. Nemožné, ten je na spadnutí. Budete se divit, ale on vždycky projde. Je tu ďábel. Ukážeš mi to. Pojď. Světování boží, dál nechoďte. Jdeme, jdeme. Jestli chcete spadnout do rokle, tak
Tak mě vynechte. Mám děti. Tání. Domů. Nemůžu. Pán mě vyhnal. Že jsem ho prý zradil. Díváš se do pekla. Je mi smutno. Svět umírá s tleskem. Tohle končina zajde. Včerejší svět. Chce to pryč, dokud je čas. A kam? Všude už jsem byla. Se mnou, Karol. Jinak tu uschne. Tady jsem aspoň doma. Děti stejně mít nemůžu. Není to Albertova vina, vím už to dávno. Takže ani Madonna, ani Milenka k pobavení. Je mi milosrdná sestra. Co uděláme s Albertem? Nic.
Může nás začít nenávidět. Každopádně to pro něho znamená začít žít. Znovu. Vedle tebe nežije. Umře, má to v sobě. Jako já. Vlastně až do dneška jsem nežila. Jako žena až s tebou, věříš mi? Rád. Dotáhni to, G. Jseš pod tónem. Bez pití vám to jde andělsky. Recitativ z Janova evangelia, co říká o Jidášovi. Jo, hledá vás žena. Mám ještě nějaké resty. Chci mít na nový rok čistý stůl. Vyřiďte mojí ženě, že se zdržím do půlnoci. Dobrý nový rok. I vám, pane faráři, ať je lepší. Proč si bereš tu uniformu? Na nový rok. Nádhera. Jako když jsem byl malý a šli jsme s rodiči do kostela, šlo se mezi domy jak sněhovými tunely. Byly toho hory. Zdálo se nám to, protože jsme byli malí. Chtěla bych se už teď s tebou připít. Na nový rok. Na co?
Na to, aby... aby nám nepřinesl neštěstí. Zahraješ mi ještě? Chtěla bych jít potom do vsi. Dávají oratorium podle svatého Jana. Pozvali sbor ze sirotčince, sami chlapce. Poslední noc Krista podle Jidáše. Tak je věc vkusu. Jeď si kam chceš. Jeden keř dva ptáky neuživí. Albertem, ať se stane, co chce. Budeš pro mě pořád ten nejlepší na světě. Jan Held, mein Prinz. Nejezděte dál, Raste. Můstek je zbořen. Zbořen? Od kdy jste jasnovidec? No, otočte to. Je zbořen tam uprostřed. Zvláštní. Ráno tam žádná díra nebyla. Hned jsem u vás. Jste bílej jak stěna, můj životní spasitel. Tak mi neříkejte. Pojďte. Víte, že když někomu zachráníte život, tak se o něho musíte do smrti starat. Takový příkaz v Bibli není. Sedněte si. Sedni si. Život je v trapu. Ideály taky. Aspoň, že ty děvky nejsou smutné, vystačí si sami. Ale my. Tohle není náš svět. Žijeme tu v bídě, ale jedno požehnání mám. Bůh nás neopustí. I mě dnes zachránil. Snad mě, pastor. Dneska to tu zkusí chlast. Prozit. Co tak smutně, panstvo? Náš pastor má příšernou barvu. Zachránil vlka před pastí. To chlapa se bere. Co mu je? Už to začíná, příšery. A srazit si na Silvestra Vas taky není nic pěknýho. Stačilo vyrvat pár prkýnek. Co, můj drahý pastýř?
Něco se mu stalo, dovede, něco strašného. Půjdu mu naproti. Vím, kudy pán jezdí. Tak dobře, ty jsi můj statečný chlapec, viď? Dobře, vem se světlo a utíkej, ano? Přiveď mi ho. Davidku! Počkej. Tu máš. Děkuju, paní. Běž. Děkuju. Utíkej. Stejně uteču, když odjedete. Taky do Ameriky. Vydrž. Žebříňák a k doktorovi. Opatrně, papi, opatrně. Opatrně. Taky se dá zabít prsten. Nebo naříznout schnilá prkna. To je věc, co? Nebyli schnilí. Ani jedno. Tak? Takže je někdo nařezal. Počíhal si ve tmě. Nějaká svině. Musel mě pěkně nenávidět. Jste vešraste. Byl jsem to já. Ztratil jste kuráž. Nic nedotáhnete do konce. Najednou jsem tam stál sám. Bez Boha. Vy byste ležel dole a já bych tím musel žít až do konce života. Takže mi ještě můžete děkovat za vaši spásu. Přesně tak. Já vám děkuji. Hovado. On si ještě připadá čistý. Celý účet na mě, hospodo. I za toho Jidáše. Co pak je to, páni? Ještě vy začínejte. Utři svýho pastýře. S takovou sebrankou bych nerad začal nový rok. Přeju vám ve spolek to nejhorší. Se nám bude kázat, přivandrovat. Pane pastore. Hned vám přinesu punč. Tak. Hospodine, netrestej ho, jestli je s tou kurvou. Vrať mi ho. Dej nám to nevinátko. Thank you.
Kurva, kde jste, kdo? Co sem leze, když mu nestojí? Jsem se tě opil, Lenku. Ale ne. Jaký bude ten náš nový rok, Lenko? Pro nás šťastný, Jane. Vím to od té hrozné adventní noci. Už nebudem sami. Tady je Evropa. To je jak sen. Nový svět za velkým rybníkem už nebude sen. Co je to tamhle? Neohlížej se. Jedeme. Bože můj, to je samota. Pojď. Albert. Pojď. Počkej, já nemůžu. Karlo. Já nemůžu. Nevracej se. Karlo. Počkej na mě, Raste. Počkej na mě. Karlo, zajdeš tam. Na dobro. Mm-hmm.
Svatá Anna chladna z rána. Ale v poledne bude vedro, uvidíš. Pastor mě pozval na křtiny. Dám té holčičce pro štěstí medailonek. Za nás oba. Zvoní už od rána. To nebude kvůli křtinám. Dobrý den. Pro štěstí. Co to děláte, Lenko? Žena přece nemůže líbat ruku ženy. Vám ano. Jste krásná, paní Karol. Děkujeme. Já děkuju vám oběma. Co se tady stalo? Hospodin je náš pastýř. Zas nás dovede k vodám tichým. Pomodleme se společně. Všichni.